Ukrajina zažila najtvrdší ruský útok od decembra minulého roka. Najmenej 11 ľudí prišlo o život. Pri streľbe v modlitebni Svedkov Jehovových v Hamburgu zabil páchateľ 8 ľudí vrátane nenarodeného dieťaťa. Čínski zákonodarcovia potvrdili Xi Jinpinga vo funkcii prezidenta. Je možné, že ním ostane doživotne. Dobrý deň, tak ako vždy o tomto čase, aj dnes sme tu pre vás so všetkými dôležitými udalosťami zo zahraničia. Začína sa Svet dnes, vitajte. Až 95 striel vypálilo vo štvrtok Rusko na Ukrajinu. Zahynulo pri nich 11 civilných osôb. Ukrajinskej protivzdušnej obrane sa podarilo zničiť zhruba tretinu z vypálených ruských projektilov. Ruská armáda útočila aj z iránskych dronov Shahid. Americký inštitút pre výskum vojny vo svojej najnovšej analýze ukrajinského konfliktu označil štvrtkový úder ruských vzdušných síl za najväčší od začiatku roka. Útoky mali ale podľa inštitútu skôr slúžiť ruskej štátnej propagande ako územným ziskom priamo na frontovej línii. Útoky na ukrajinskú energetickú infraštruktúru nepodlomia vôľu Ukrajincov ani nezlepšia postavenie ruských síl na frontovej línii. Záporožská jadrová elektráreň bola znova bez prúdu. Rusko zámerne vytvára kritické situácie v našich jadrových zariadeniach. To znamená, že Rusko v žiadnom prípade nemožno považovať za spoľahlivého partnera v jadrovej oblasti. Litovská vojenská rozviedka tvrdí, že Rusko má dosť financií na to, aby pokračovalo vo vojne v súčasnom rozsahu. Analytici Amerického inštitútu sa domnievajú, že Putin použil z propagandistických dôvodov strely, ktoré ukrajinská protivzdušná obrana nedokáže zachytiť. Ich zásoby sa však rapídne míňajú a s neúspechmi na bojisku sa oslabujú aj politické a ekonomické základy Putinovho režimu. Protiruské sankcie Západu podľa Litovskej vojenskej spravodajskej služby znížili schopnosť Ruska financovať svoju armádu. Vláda totiž presmerovala do ozbrojených síl zdroje z iných rozpočtových kapitol, predovšetkým z rezervného fondu národného blahobytu. Ruská ekonomika sa však pre výdavky na zbrojenie výrazne oslabuje. Ivo Kunštátri. No a o situácii na Ukrajine sa teraz porozprávame s reportérkou českého denníka N. Petrou Procházkovou, ktorá sa s nami spája z ukrajinsko-poľského pohraničia. Petra, ďakujem, že si si našla čas. Povedz, vidím, že si v aute. Kde sa v tejto chvíli nachádzate a odkiaľ cestujete? My jedeme z Dnepra. My sme na východe Ukrajiny, v Dnepropetrovské a Doněcké oblasti. Předtím jsme byli na jihu Ukrajiny a teď už se vracíme domů, takže jsme zrovna překročili polskou hranici. Byli jsme ve Lvově, který mimochodem také byl zasažen těmi včerejšími útoky. Takže projeli jsme za poslední dva dny velký kus Ukrajiny z východu na západ. To som sa chcel práve opýtať. Ukrajina má po včerajšku za sebou ďalšie masívne ruské útoky. Zažili ste ich teda aj vy, ako hovoríš? My sme byli v dobie tých útokov v Dnepru, takže sme veľmi dobře slyšeli, odehráli sa v noci. Spíš jsme tedy slyšeli protivzdušnou obranu, která je v Dněpru velice dobrá. Město Dněpro patří mezi nejlépe chráněná města na celé Ukrajině. A já už jsem se naučila rozeznávat zvuk výbuchu rakety, když dopadne, a zvuk té protivzdušné obrany. Takže byla to protivzdušná obrana a v Dněpru se pravděpodobně podařilo ty rakety zlikvidovat, protože k zásahům v městě nedošlo, ale bohužel tentokrát Ukrajinci neměli až takový úspěch s likvidací těch raket jako předtím. Zlikvidovali jich pouze třetinu a to dřív se jim dařilo až 70-80% likvidovat. Ako hovoríš, Rusi nasadili desiatky striel rôzneho typu, iránske kamikadze drony, ale aj nezvyčajne vysoký počet až 6 hypersonických striel Kinžal. Tie sú známe tým, že je v podstate nemožné pre protivzdušnú obranu ich zostreliť a použili dokonca aj protilodné strely na pevnine. Aké škody to napáchalo?
Poměrně velké, ale zase musím říct, že nikoli v takové, jaké by si asi Rusko představovalo, protože sice velká část Kyjeva, asi 40% obyvatel Kyjeva a i těch oblastí kolem Kyjeva byly bez proudu asi 12 hodin, ale ono tady na Ukrajině už se přece jenom otepluje, takže i když jsou lidé bez proudu, oni jsou na to zvyklí a není až taková zima, takže to snáší mnohem lépe. Největší škody bych řekla, že jsou opravdu ty ztráty na lidských životech. Vlastně nejvíc lidí zahynulo ve Lvovské oblasti v jedné obci, kde prostě byl zasažen obytný dům a v tom obytném domě spali 4 lidé, všichni zahynuli. Takže to je opravdu to nejtragičtější, co ten útok přinesl. Jinak ty škody na energetické struktuře jsou, ale Ukrajinci umějí, naučili se to za poslední rok opravdu bleskově opravovat, takže řada těch poškozených věcí už je opravena a pokud vím, v některých částech těch obcí kolem Kyjeva už zase elektřina funguje. Rusi hovoria, že tie včerajšie útoky boli odvetou za minulotýždňový tzv. Teroristický čin v Brianskej oblasti na území Ruska, čo Kyjev považuje za falošnú provokáciu a dementoval správy o tom, že by Ukrajinci s tým mali niečo spoločné. Ja len pripomeniem, že pri tom incidente zomreli 2 ľudia. Má zmysel vôbec riešiť ruské zdôvodnenia takýchto útokov? No. Asi vlastně nemá, protože ty útoky tady byly podobně masivní před tou událostí v Brianské oblasti. Budou i teď, budou následovat podle mého názoru, dokud bude mít Rusko čím střílet, dokud bude mít dostatek raket různého, protože tam oni použili jak S-300, tak Kinžály, použili všechno možné, tvrdí, že to je jejich nová taktika, aby zmátli tu ukrajinskou protivzdušnou obranu. Já si myslím, že prostě stále více se budou potýkat s nedostatkem těch modernějších střel a nemyslím si, že to je reakce na nějaký čin, který prostě ať už spáchají nebo nespáchají Ukrajinci nebo na nějaké úspěch ukrajinské armády. Je to prostě stará taktika Rusů, která bude pokračovat. Spomínali sme, že aj tie včerajšie útoky boli zamerané najmä na ukrajinskú kritickú infraštruktúru a pritom je to v čase, keď už naozaj, ako spomíname, sa už počasie otepľuje, teploty už nie sú také mrazivé. Prečo Rusi stále volia túto taktiku útokov na energetickú infraštruktúru? No, tak jestli si vzpomínáte, tak vlastně první ty raketové útoky nebo v té první části války zhruba půl roku bylo velice nepříjemné, že ty raketové útoky se nesoustředily právě třeba na strategické technické objekty, ale že velmi často zasahovaly domy s civilisty. Ono se to teď stane taky někdy, ale většinou je to v důsledku nějaké chyby nebo bohužel i při snaze zlikvidovat tu raketu, tak ona prostě vždycky někam spadne. Ale já si myslím, že Rusové pochopili, že tím způsobem, že budou zabíjet co nejvíc Ukrajinců a útočit na civilisty, ten ukrajinský odpor nezlomí, že nevyvolají na Ukrajině nějaký odpor vůči vládě, odpor vůči armádě, že nesrazí ten národ na kolena, že lidé nezačnou chodit po Kyjevu a prosit prezidenta, aby tu válku za každou cenu ukončil, i kdyby tedy měla Ukrajina přijít o část svého území. Jakmile tohle Rusové pochopili, tak začali více přemýšlet, jak uškodit těmi raketovými útoky. Také těch raket ubývalo a oni potřebují, aby ta raketa, která jedna je velice drahá, aby tedy způsobila tomu nepříteli nějakou značnou újmu. Takže se soustředí na tyto strategické objekty, ale ani to se jim nedaří a myslím si, že teď už je konec zimy a že ten efekt, v který doufali v loni na podzim, že prostě Ukrajina nepřežije tuto zimu, že se národ zbouří, že se úplně rozloží ekonomika, myslím si, že to není možné, že to se jim nepodařilo a už se jim to nepodaří. Keď hovoríme o strategii, presuňme sa na východ Ukrajiny do Bachmutu. Aký je tam v tejto chvíli vývoj? V stredu povedal generálny tajomník Severoatlantickej aliancie Jens Stoltenberg, že Bachmut zrejme do niekoľkých dní padne. Tak.
Tak o Bachmut se bojuje 10 měsíců. To, že padne, to se tady diskutuje už několik posledních týdnů. Je pravda, že v tuto chvíli už je úplně poslední, ani ne asfaltová, ale taková polní cesta přístupová do Bachmutu, která je částečně pod kontrolou ruského dělostřelectva. Takže to stahování těch jednotek by bylo poměrně obtížné, nebo bude poměrně obtížné, pokud k němu dojde. Vůbec pohyb tanků po té rozmoklé půdě tam bude taky velmi komplikovaný a zřejmě šly nějaké velké diskuze i v ukrajinském velení, i mezi ministerstvem obrany a prezidentem Zelenským, jak postupovat v případě Bachmutu, protože ono sice to vypadá na první pohled nesmyslně, že tedy to město stále Ukrajinci drží, ačkoliv i oni tam mají vysoké ztráty. Na druhou stranu oni na sebe vážou obrovské síly z té ruské strany, takže smysl to určitě má. Říká se, nebo odhaduje se, že Rusové tam mají asi 5x vyšší ztráty mezi vojáky než Ukrajinci, takže i toto má pro ukrajinskou stranu jaksi strategický smysl. Ale zda přišla ta chvíle, kdy se Ukrajinci už úplně stáhnou a Bachmut přenechají Rusům, těžko říci. Napovídají tomu některé pohyby tam kolem Bachmutu, když vidíte, že různé elitní jednotky výjíždějí a snaží se zajišťovat ty přístupové cesty k Bachmutu, tak to může svědčit o tom, že se připravuje nějaké stažení vojsk. Ale tohle vám nikdo nepotvrdí, nikdo neřekne, protože samozřejmě tady obě strany hrajou na překvapení té druhé. To byla moje další otázka, keď už je to naozaj 10 měsíců, môžeme chápať možno nejakú ruskú aj symbolickú, nejaké symbolické pohnutky pre dobitie Bachmutu, ale keď tam Ukrajinci prichádzajú o 100 až 200 mužov denne, ako hovoria informácie, stojí im to za to teda? A aké jednotky vôbec majú Ukrajinci nasadené v Bachmute? Sú to tí najlepší muži? Tak o tom, zda to stojí za to nebo ne, se právě hodně diskutuje, řekla bych, i na nejvyšších místech. Pronikly na veřejnost nějaké zprávy o určitých sporech mezi ministerstvem obrany a prezidentem Zelenským, ale neřekla bych, že to jsou nějaké spory zásadního charakteru. Spíš jde o to, jakou cenu je Ukrajina ochotna zaplatit za to, že Bachmut bude držet. Ale jak říkám, ono nejde už o to samotné město. To město je prakticky zničené, nic tam nefunguje, je tam poslední několik tisíc lidí, kteří odmítají odejít. Už tam nejezdí ani dobrovolníci, kteří by jim vozili nějakou humanitární pomoc. Takže tady jde spíš o to, že získáním Bachmutu Rusové jednak získají obrovskou propagandistické ESO do ruky a budou s tím zvláště u svého obyvatelstva v Rusku rozehrávat opravdu velké divadlo, jak tedy zvítězili v nějaké zásadní bitvě této války, což ale vůbec není pravda. Na druhou stranu význam opravdu má to, že Rusko musí vynakládat obrovské síly, aby jaksi Bachmut získalo, nebo aby se tam vůbec Ukrajinci nemohli jaksi pustit do nějaké protiofenzívy. A to má význam i pro ty další části fronty. Uvědomme si, že ta fronta má 1000 kilometrů, ta je strašně dlouhá a když na sebe navážete na jedné části ty jako velmi dobře vyzbrojené ruské jednotky, no tak tím pádem nemohou útočit jinde. Takže toto bych řekla, že je ukrajinská taktika a má tam také elitní jednotky, nicméně ty teď se zdá začínají zajišťovat spíš ty přístupové cesty, a mohlo by se jednat tedy o částečné jejich stažení. Ako jsou na tom Rusi všeobecně s úspěchmi na bojsku? Riaditeľka americké národní spravodajské služby nedávno uviedla, že Rusko bude musieť pristúpiť k povinné mobilizácii a získať veľké dodávky zbraní z Číny, ak chce tento rok nejako pokročiť na ukrajinskom vojsku. Rusové nemají žádné výrazné územní zisky. Ono je to dost jaksi těžko ověřitelné, ty jejich výkřiky na sociálních sítích, že tamhle popojdou o pár metrů. Ano, víme to i od ukrajinských vojáků, že ta situace kolem Bachmutu z té severní a jižní části není úplně nejpříznivější. Je to tam opravdu velice těžké a Rusové pomalu, ale poměrně jistě postupují
ustupují. Nicméně ta bitva o Bachmut trvá 10 měsíců. Rusko je v obrovské přesile, ztratilo tam obrovský počet mužů, ať už byli zabiti nebo jsou zranění, část padla do zajetí. A zcela jistě bude muset tuto živou sílu doplnit. Jde také o to, že pravděpodobně již neprobíhá tak intenzivně nábor nových dobrovolníků v ruských věznicích a těch jaksi táborech vězeňských. Takže tady už zřejmě příliš mnoho jaksi těch sil na frontu Rusové nedostanou. Takže bude muset proběhnout určitě nějaká buď veřejná nebo méně veřejná plíživá mobilizace, aby, řekla bych, 100, 200 až 300 tisíc mužů Rusko opět obléklo do uniform, rychle vycvičilo a dostalo na tu východní frontu. Jinak to nebude možné pro ně udržet, protože Ukrajinci samozřejmě připravují na jaro ofenzívu. Nevíme kde, nevíme jakou, ale zcela jistě ji připravují. A co se týká těch dodávok zbraní z Číny pro Rusko, aká je perspektiva toho, že by Číňania vyzbrojili Rusou? To je velká otázka, protože Číňané zatím se sice stavěli do role někoho, kdo Rusko rozhodně nekritizuje za to, že zaútočilo na Ukrajinu. Na druhou stranu nikdy otevřeně a úplně jednoznačně tu válku nepodpořili. A dodávkami zbraní by se ta jejich pozice, kterou oni se snaží hrát až pozici jakéhosi prostředníka, i tím, že nedávno zveřejnili ten velký mírový plán, tak dost těžko by mohli takto vystupovat, pokud by se stali najednou vlastně dodavateli zbraní té útočící straně. Takže oni to jednoznačně dementují. Určitě o to Rusové zájem mají. Zatím mají Rusové poměrně značný přísun zbraní, především raket a dronů z Iránu, a ten to nějak neskrývá a pravděpodobně ještě nějaké dodávky budou následovat. Hovoří se i o tom, že by dokonce Severní Korea mohla dodávat Rusům nějaké zbraně, a ta Čína samozřejmě to je spíš politický než technický problém a uvidíme, jak se Čína zalekne toho, že by například došlo k nějakému obchodnímu konfliktu se Západem, že by si zkomplikovala vztahy již tak velice komplikované se Spojenými státy a se Západem. Jestli to za to Číně stojí, to zatím jasné podle mě není. Aké je postavenie Wagnerovských žoldnierov v tejto chvíli? Dá sa povedať, že sa ruská strana na nich spolieha pri bojoch na Donbase v tejto chvíli? Wagnerovci sú opravdu významnou silou v těch bojích o Bachmut. Ale například my jsme byli v Chersonu, kde na levém břehu Dněpru stojí pravidelná ruská armáda, jednotky ruské armády, žádní Wagnerovci tam nejsou, a Cherson je také odsud velmi jaksi silně ostřelován. Takže Wagnerovci nejsou tou páteřní silou, která by jako procházela celou tou 1000 kilometrů dlouhou frontou, ale oni mají jednu takovou vlastnost. Oni na rozdíl od té pravidelné armády umějí obrovské PR. Oni mají několik kanálů na Telegramu, na Instagramu. Neustále tam vidíte různé záběry z bojů, velice atraktivní, otřesné záběry mrtvých ukrajinských vojáků nebo zajatců. A tím trošku budí dojem, že jsou vlastně páteří těch ruských ozbrojených sil. Ale i když hrajou významnou roli, a jejich několik desítek tisíc po té, co se jim podařilo nabrat ty dobrovolníky v ruských věznicích a podobně, tak neřekla bych, že na nich stojí a padá ruský útok proti Ukrajině. Keď jsme hovorili o tom, že Ukrajinci připravují na jar nějakou ofenzivu, hoci nie je jasné kedy a kde, můžeme povedať, že v této chvíli aj Ukrajincom, aj Rusom vyhovuje to, v akom bode sa v této chvíli ocitli boje na Donbase, že je to taká hra o čas z jednej aj z druhej strany, ale z iných dôvodov? No,
Já bych neřekla, že to oběma stranám vyhovuje. Pro Ukrajince je to šíleně vyčerpávající. Oni mají, jednak mají vysoké ztráty, jejich méně, ale jednak mají obrovskou spotřebu munice a i obrovskou spotřebu těžkých zbraní, kterých mají Rusové opravdu nekonečné zásoby. I když jsou to nepřesné staré zbraně, tak pořád na té frontě, v této konvenční válce, která v něčem trochu připomíná opravdu druhou světovou, tak poslouží. Takže řekla bych, že Ukrajinci potřebují daleko vyšší přísun munice a moderních zbraní. Především zbraní, které by měly delší dostřel než třeba ruské dělostřelectvo nebo ty raketomety, to znamená víc než třeba 40-45 kilometrů, aby to nebyla taková vlastně ta válka, kdy stojíte naproti sobě a střílíte a oba máte přibližně stejné síly. Ukrajina potřebuje se trochu posunout, aby byla mimo dostřel ruského dělostřelectva, ale sama, aby na ně dostřelila. A zatím má problémy s municí, jak víme od vojáků, má problém i se zbraněmi, takže pro Ukrajinu tento stav není příliš dlouho udržitelný. Rozumiem. Ešte by som sa chcel dotknúť jednej témy, ktorá ale priamo s vývojom na Ukrajine nesúvisí, ale v uplynulých dňoch v spravodajstve zarezonovalo dianie v Gruzínsku, veľmi rozsiahle masové protesty proti návrhu zákona o tzv. Zahraničných agentoch. Práve toto slovné spojenie zákona o zahraničných agentoch ale už poznáme z Ruska, z roku 2012. Čo je to za zákon, ktorý sa snažili presadiť v Gruzínsku a ako ho využívajú v Rusku? V Rusku je to velmi slavný zákon, který původně, jak to vysvětlovala vláda tehdy, vznikl vlastně kvůli financím. Kvůli tomu, aby organizace, které jsou částečně nebo plně financovány ze zahraničí, aby byly lépe kontrolovány, aby se zjistilo tedy, na co ty finance ze zahraničí jdou. Postupně se ale z toho stal zákon vysloveně diskriminační, namířený především proti neziskovému sektoru, ale také proti novinářům, protože řada ruských médií dostávala v rámci různých grantů peníze buď od evropských zemí nebo od svých partnerů ve Spojených státech a jinak by prostě nemohla vycházet. Ale najednou dostali nálepku zahraniční agent a nejen, že to mělo takové jako negativní ohlas ve veřejnosti, prostě oni museli u každé zprávy, která se objevila kdekoliv na sociálních sítích, hned psát, že jsou zahraniční agent. Samozřejmě, že to veřejnost začala chápat tak, že jsou to vlastně, že je to prodloužená ruka Západu, prodloužená ruka imperialismu. Takhle se to začalo prezentovat. A druhá věc, která je ještě důležitější, je, že oni začali být pod obrovským tlakem různých kontrolních úřadů. A řada těchto projektů, včetně Novoj gazety, včetně ale i slavného memoriálu, vlastně skončila na tom, že jim bylo přisouzeno nějaké porušování zákona, že něco překročili, že mají špatné účetnictví, že překročili prostě nějaké předpisy, které v rámci toho zákona o zahraničních agentech platí. A byly zlikvidovány, byly zrušeny, byly prostě zničeny. Takže toto Gruzie před sebou vidí a toho se oprávněně bojí. Hovorí Petra Procházková, reportérka českého denníka N. Ďakujem veľmi pekne za informácie priamo z ukrajinsko-poľského pohraničia, teda už z Poľska. Šťastnú cestu domov, Petra. Mějte se krásne, naschledanou. Osem ľudí, medzi nimi aj nenarodené dieťa, zahynulo pri streľbe v modlitebni Svätkov Jehovových v Hamburgu. Medzi obeťami je aj páchateľ, ktorý spáchal samovraždu. Ďalších 8 ľudí utrpelo zranenia. Polovica z nich je vo vážnom stave. 35-ročný strelec z Bavorska podľa úradov nebol terorista, mohol však byť duševne chorý. Strelec počas jednej minúty zabil 4 mužov a 2 ženy vo veku od 33 do 60 rokov. 7. obeťou je nenarodené dieťa ženského pohlavia. Jeho matka prežila. Medzi zranenými je jeden Ugandan a Ukrajinec, ostatní sú Nemci. Na obete vypálil 12 rán. Útočník s prvým menom Filip bol legálnym držiteľom poloautomatickej pištole. Pri februárovej kontrole s políciou spolupracoval a neprejavoval žiadne psychické problémy. Polícia ich ale tentoraz nevylúčila. Vyšetrovatelia zatiaľ nevedia, či si obete vyberal cielene alebo náhodne. K Svätkom Jehovovým, ku ktorým kedysi patril, cítil veľkú nenávisť.
Čínsky prezident Xi Jinping zostáva hlavou štátu. Zákonodarcovia ho vo funkcii jednomyselne potvrdili. Je možné, že dnes 69-ročný politik zostane pri moci doživotne. Zmena ústavného zákona mu to totiž povoľuje. Xi Jinping je prezidentom takmer 1,5 miliardovej krajiny už 10 rokov a čínskych komunistov vedie o rok dlhšie. Podľa pôvodných pravidel by už musel v prezidentskom úrade skončiť. V Číne totiž po starom platil zákon, že hlava štátu nesmie byť v úrade dlhšie ako dve za sebou idúce 5-ročné obdobia. To sa však zmenilo v roku 2018, keď čínsky parlament obmedzujúcu klauzulu z ústavy odstránil. Xi Jinping má s Čínou veľké plány. Sľubujem vernosť a oddanosť ústave Čínskej ľudovej republiky. Sľubujem, že si budem plniť svoje záväzky a budem lojálny voči krajine a jej obyvateľom. Našim cieľom je vybudovať modernú socialistickú krajinu, prosperujúcu, silnú, demokratickú, kultúrne vyspelú, harmonickú a nádhernú. Inými slovami, pre Xi Jinpinga je Čína na prvom mieste. Podľa prezidenta sa má táto krajina postaviť na čelo skupiny štátov, ktoré vytvoria protiváhu západu. Súčasťou bloku majú byť India a Rusko. Moskva spojenectvo Pekingu potrebuje. Čína nakupuje ruskú ropu v rovnakom objeme ako pred vojnou na Ukrajine. Okrem toho, Peking je pripravený poskytnúť Moskve vojenskú pomoc, ale len vtedy, keď to bude vyhovovať jemu. Ivo Kunštátri. Dnešná relácia Svet dnes je na konci. Nájdete nás však aj na webe teatri.com. Dovidenia v pondelok.